každý môj dom skončili, ak chcem na dildo, ale... Bude nás ako pôvod, ám? Kamo včera cashol nejaký nový typek, ktorý je Blčák, som nevoval, tak nejak. Blčák cashol? Jo, Blčák. Ale to sú väčšinou také, že to tiež nie je podozrivé. Väčšinou podozrivé je, keď pozrieš na výsledky. No tak to poznám všetko. OK, inside. Jako jedu jako back, tyko nemluv, Helen, prosím. Zabiš to. Nemám, tyko, to tady nejsou areny do prdele, tohle jsou normální publiky, chápeš? Aha. Kurva, tu kartu mám. Let's go, bro. Okay. Jedu jako back, no. To je těch 0,7 PR. Ale počuji, ty skemer. Však těme ty arena boli ukradné, ty opica. No ale, protože... Pane, tady jsou tady vce. Já jsem problémy. Máme živou čas na video. Nový explozivní look. Co to je? Minus stop. Ten druhý byl vzadu někde. Máme tu ještě pro tohle. Ne. A jo, dáme další, dáme další, dáme další, dáme další, chci jo. Přijem před náma. Tak. Jo? Tak tam nejde? Vůzbe, ne, kdo ti stěhá videa? Já sám. Fakt? To už ty. Tak já tam nemám žádný extra střed. Jedno sam minus to. Tu máš kontakt na editora v popisku. No, o jaký obrá? To si robím. Ale já jim vezím, bohužel, nechal jsem se napálit, takže... Někdo po mě střídí lukem a skáče tady týpek s botama. A už je pošel. No. Dupám loup tebe. Nok, iž. Vera, je ta aura. Mám ještě pro tebe medky, ty. Tady já mám. Tady, tady běží bot, ale doufám, že to... Možná, že na tady to moc někdo bude, protože běží tady bezdůvodně bot. A nevím, jestli boti jako běhají z zóny, nebo jak to bude, ale... Co je? Tady je starý mapy, ne, kurva? Je tady, tak. Co je 2000, kámo, já jsem tam... Dobrý. Jo? Je. Běží možná kvěr. On stojí na místě. Aha, to je bo... Ježišemaria. No, tady jsou ty dva typci právě. Oh, co to je za bota? Já jsem ani nevěděl, jaký existuje. No, no. Co máš? Já už jdu. Jo, jsem v chillu. Dobrý, jdu. Jsem 100 metrů od tebe. Počkej, možná tě nahytu. No, on se šokuje. On impulzoval, yes. Pak máme zlatý Brutus, nebo co to je tam za bota? Ne, to je taková, to kuře. Aha. Jo. Ten dead, ty vole. A ten druhý jak dead, to tady těží. Tady. Ježiš, to má ten look, ne? Kolik má impulzu, jako. Tady fakt není? Já ho shakenu? Ne, to jsou ne. To dělá ten bot, kámo, tak ještě, že to je tak... Nice, to určitě stalo za to koupit tohohle bota. Dobrý, já jsem slepej. Já to nikde nevidím. Ty vole, já taky ne, ale. No? 23. Ale hodím ti biga, jestli si ho chceš popnout. Dobrý, jo? Mám. Minus 80. Dobrý, oni mají prostě... Luky, jo? A budou takhle hrát. 30. Krek, minus ty 62, minus 62 do toho, do bílej. Nádhera. Můžu snažit se tam dostat. Ale tam nemůže stavět, dobrý mávaj ten červený. Jo, ale nikdo. Dead. Jo?
Jo, ještě, ještě jeden, ale. A ten je dole, ne, už to. Jo. Jo, už slyším, že to nejde. Jo. On je někde tam u tebe asi, kámo. Jo. Tady dole. Jo, mě tady. Jo. 150 dostal a jsem stál dozadu. Mám minička biga. Ty máš biga, když tak? Teď máš biga. Dobrý, je v tom boxu. To je zabít. Měli replacenou, ty vole. Nikdo to bílej. A tady ještě porazím to střílel, hele. Je, jo, oni rebootují, jako ono žije 10 lidí. To co je, to hrajem arény, ne? Tady nejde by... Ty si medkit nechceš, ne? Nebo chceš na těch pár hápek? Já mám 3 u sebe. A, okay. No jako někdo se rebootnul a někdo mě střílel tam někde. Tady zapálen. A tady před tím barákem. To už je... Tam je, ten to zapálen. A oni tam fajtě ještě začním potom je někdo, někde. Jo, tak určitě no. Au, ok, dobrý, já jsem dostal šíp, tak si to. Chceš mení? Dostal jsem. Dostal jsem bombu jak svině. Dobrý, já jsem healil. Ty nekrekšný bombu. Jo, ten Black Knight dostal 108. Tak ten, já jsem dobil tu druhou, tu... Aha, tak ten druhý bombu. Dead, oba, let's go, kudu. Ty vole, mašina. Dobrý, nice. Chceš medkit? Hele, medkit, medkit, medkit mám. Já můžu, no. A ještě nahoře tady byl druhý vůbec, tak. Minička. Jestli chceš, tak tady má to ještě. Ne, nevím. Kurva, kde se, kde? Tam se fajtí. Počkej, a jo, už tam asi dofajtili. Jo, už tam dofajtili. Kolik ještě zbývá? 5 týmů. No, budou vlastně salva ti tady chci. On tam budou asi všichni. To trochu zapálíme. Asi tam... Už asi chci cíplit všichni s vámi doufám. On to staví s brinkou. Yeah. Dobrý, tak ten si zahrál. Chudák. A tady, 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 běž, tady, tady. Tři. Já vidím. Jdu mám Drake, ale. Tak. No. A on jel ten. Egg launcher. Co to je? To je něco jako... To je OG. Jo, jo. Tak. Hele, počkej. Tam střílit. A last duo. Ne, tak to jsou, dvě sola, to jsou. A? Jo, jo, jo. Mají nejzvuk mi přijde. Jo jo. Vůbec od který sezóny hraješ? Od první. Fak? Od season 1 a chapter 1. Jo, já mám ten glider. Ty vole. Ale ten battle pass asi nemáš to. Nemám no. Mám jenom ten Tom Akos do season 1. A kolik season battle pass máš? No. Ne, to taky nemám. Já jsem to hrál kolku v season 1 a pak až ke konci season 2. No, jsem to začal pořádně hrát. Já taky, tyhle, to jsem na tom první, že jsem taky začal hrát na konci. Bylo asi 20 dní do konce season a já jsem si řekl, že to nestihnu, tak jsem si ho nakoupil. Já jsem ani nevěděl, jak to funguje ten battle pass, já jsem fakt hrál battle royale hry poprvé. Takže vůbec netušil, jak to funguje nějaký battle pass. Zde tam už se schovává. Asi no. Tam je nové. Jakoli? Ok, jdem. Nice. Co měl to brko, ne? Ten druhý je tamhle. Jo. Au. Od klidu. Ne, to je solo poslední. A to je ten, co utíkal. OK. A dost. Já se ho zaboxuju a odpálím ho. Já. To jde u mě. Já jsem udobný. Já ti ho nechám. Dobrý, to jako neubírá. Mělo by. Já jsem ho zaboxoval a jako on je... A sorry. Co dostal, ne, v pohodě. Jsme dali oba za 100, tyhle.
Jako já jsem s ním skočil do boxu a dal jsem odpal jsem tam asi 6 raket a nic jsem neubral. Wow. Tak to nevím. Ale to by mělo ubírat, ne? Snad. Nevím jako, snad jo.